Petr, witamy w Komarch Krakowi. Powiedz, jak się czujesz w zespole Mistrza Polski? Taky vítám. Byl jsem tady zatím jenom na jednom tréninku, takže spíš bych vám řekl asi víc po prvním zápase, což je v pátek. Ale slyšel jsem, že tady je pěkné město, tak jsem zvědavý, až poznám Kraków pěkně. A czy już jakieś znajome twarze w szatni spotkałeś? Ano, hrál jsem proti Šináglovi a Kalusovi, takže tyhle dva znám. Powiedz, jakie masz cele przychodząc tutaj do Krakowi? No, szedłem sam kvůli tomu, abyśmy wygrali tytuł Kraków, także jenom vítězství, no. Już jeden tytuł w swojej karierze wygrałeś w Litwinowie, ale powiedz nam więcej o swojej karierze. Ano, to było asi przed 3 rokama jsem vyhrál titul v Litvinově, jsme vyhráli teda. A pak vlastně jsem minulý rok jsem strávil na Slovensku, pak závěr sezóny v Čechách, v Pardubicích, kde jsme udrželi extraligu. A ten rok jsem byl vlastně v Žilině a teď jsem přišel sem do Krakova. Mě povědz, jaké jsou tvoje atuty, mocné strony, co můžeš přinést, dát družině? Tak já si myslím, že jsem dobrý v obraně, v defenzivě. Mám rád hru do těla a myslím si, že mám trochu organizovat hru, jako co se týče obrany.